Na tomto videu si ukážeme, jak udělat polosloupek. Polosloupek je podobný jako krátký sloupek, liší se tím, že začínáme nahozením příze na háček. Takže opět mám tady jedno otáčecí oko, do kterého neháčkuji, háček strkám až do toho dalšího. A než ho tam strčím, nahodím si přízi na háček a takhle nahozený háček strčím do očka. Protáhnu si přízi ven a na háčku vzniknou 3 očka. Tyto 3 očka spojím jedním tahem. A mám první polosloupek. Pokračuji stejně dál. Nahodím, nahozený háček strčím do dalšího oka, protáhnu a moje vzniklé 3 očka na háčku spojím do jednoho. A pokračuji. Nahodím, vložím, protáhnu a spojím. Pokud se vám nepodaří spojit všechna očka jedním tahem, můžete to udělat i na fázi, než si spojím 2 a pak pokračuji do 3. Tak. A takhle uděláme celou řadu. Polosloupek je o něco vyšší než krátký sloupek. Tak. A vypadá efektněji. Tak, tady mám ještě poslední oko, takhle schované. Chce obelstít, ale já ho vidím. Spojím. Tak, skončila jsem řadu, mám tady řadu krásných polosloupků. A pokud chci háčkovat další řadu polosloupků a potřebuji otočit svůj projekt, musím mu opět přidat výšku v podobě jednoho řetízkového oka, do kterého pak samozřejmě neháčku.